Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa, skončili jsme tady, řekl jsem si, že natočím další díl Mafie, takže můžeme jít na to. Půjdeme k telefonu. Joe, palác potěšení, u telefonu ví to. Mi to proč jsi včera v noci nepřišel? Měla jsem hrozný strach. Mami, nevěděl jsem, že máš číslo na Joea. Od koho vůbec voláš? Byl jsi u pana Papalarda? Sehnal jsi z práci? Jo, řekl mě, že se za ním mám dneska stavit. Snad pro mě bude mít nějakou práci. Tak dobře by to. Hodně štěstí, jo, bambíno. Tak jo, měj se, mami. Tak čau mami. Vemem si oblečení, nějaký váleční rozvedněné. Nevím. Vememe si tady tohle, vyzkoušíme nějakou novou módu. Dobrý. Tak je tam venku zima. Tak. Babička uklízí. A mi spíš připadá, že spíš spehuje. Je to jedno. Jdem si najít práci, protože jak koukám, tak si jdem najít nějakou práci. Vezmeme si auto z garáže, nějaký, nevím jaký teda, ale uvidíme. Tak co tady máme? Máme tady různý rachotiny, já zvolím nějaký, který tady tohle a jdem. Zkusíme to auto cestou nerozmátit. Tam budem za chvíli. A ten most vypadá fakt nádherně, hlavně ta hra vypadá, ten sníh taky vypadá docela dobře. Zkusíme, kolik ta kára vytáhne. To je omezovač. Wow, tahle kára jede hodně rychle. Policajti mě naštěstí nechytli. Wow. Už tady budem.
A bliká mi nádrž, takže ten nádherný teda, no. Tady bude ukázka teď, takže vám tady zase nechám ukázku. Zavři dveře, táhne se. Co chceš? Hledám pana Papalarda. Jo tak. A proč? Jmenuji se Vito Scalet. Fotr pro něj kdysi pracoval, ale já teď hledám práci, tak jsem přišel sem. No, tak to seš na správném místě, synáčku. To je Rico Papalardo k tvým službám. Můžeš mi říkat Derek. Tvýho tátu si pamatuju. Dobrý chlap, ale chlastal jak duha. Co teď dělá? Je mrtvej. No. Všichni tam jednou musíme. Co, Steve? Jasně, Dereku. Takže potřebuješ práci, no to máš štěstí. Potřebujeme vyložit novou zásilku. Ty ti ukáže co a jak. Teď padej, chladne mi kvůli tobě jídlo. Pojď za mnou. Derek si tady papá nějakou pečínku s knedlíčkama. Ten se má, tyjo. Nějakou novou zásilku, jo. Budem tahat bednu, ne? To víš, že jo. Budem tahat bednu. Co jinýho? Nalož tuhle hromadu beden támhle do nákladáku. Až budeš hotovej, dostaneš 10 babek. Pokud něco rozbiješ nebo se něco ztratí, nedostaneš nic. Začni hned a ať ti to netrvá celý den. Tak jdem na to. Tady tady sundáme bedínku. Hotovo, dáme ji sem. No. A už na to kašlu. Tak. A jdem za tím blbečkem. Hej, už jsi skončil? Jo, skončil jsem. A těch 10 babek si nech. Říkal jsem, že chci práci a ne tady otročit. No jo, tak se kurva seber a vypadni. A už se tady nikdy neukazuj. Žádný strachy. Prací pro Barbara si stejně vydělám 100krát tolik. Počkat, říkáš Barbaro? Joe Barbaro? Jo, a co? Dobře, ale nikdo, kdo maká s Joem, by netahal bedny za 10 babek. Co jsi sakra blbnul? Pojď se mnou. Ten zas bude trvat, než vyleze ten debil na ty schody, ty vole. No dobrý, už jsme tady, sláva. Co teď? No tady tenhle nemá rád ruční práci. Co to kurva? Říká, že maká s Joem Barbarou. Hovno. Kdo by chtěl dělat nakladače, když maká s Joem? Tohle mi budeš muset vysvětlit, syna. Tak jak to s tebou je? No, moje máma chtěla, abych se přišel zeptat na práci, ale potřebuji pořádný prachy. Zatracený ženský. Všechny jsou stejný. Co, Steve? Jasný, Dereku. Nechce, aby se svlákal s Joem, že jo? Moje máti byla úplně stejná. A hele, co je ze mě. Odborovej předák. Šéfuju celýmu zasranému přístavu. Jak se má Joe? Docela dobrý. Odkud se znáte? No, známe se dlouho, už od dětství. Vrátil jsem se ze zámoří a on mi pomáhá postavit se na vlastní nohy. Hele, je ti snad jasný, že chlap na mém místě si musí dávat bacha. Jasně, Takže ti nebude vadit, když Joe zavolá, co? jen do toho. Kde jsem nechal jeho číslo? Tady. Možná není doma. To by nebylo dobrý.
Nazdar Joe, tady Derek. Poslouchej, mám tady jednoho chlapa. Hele, jakže se to jmenuješ? Vito. Vito. Hledá práci a říká, že je tvůj dobrý kámoš. Moc dobrý kámoš. Tak jsem se chtěl nejdřív zeptat tebe. Aha, jasně, válečný hrdina a tak dále. Dobře, tak díky. Pokecáme později. Promiň, kámo, ale musel jsem to ověřit. Joe říkal, že se právě vrátil z Itálie, takže se o sebe umíš postarat. Pokud si chceš trochu přivydělat, něco pro tebe mám. Chlapi tady v přístavu mají každý měsíc zaplatit prachy na holiče, ale půlka z nich na to sere. Potřebuju někoho, kdo je trochu pošťoukne. 10 babek za chlapa. Co když nechtějí ostřílet? No tak je budeš muset přesvědčit, že chtějí. Jasně. A když bude někdo dělat problémy? Tak jim nakopeš prdel. No řekněme, že jim dáš lekci, po který ale budou moct přijít do práce, jasný? Proto to nemůže udělat Steve. Že jo, Steve? Správně, šéf. Vyber od nich aspoň $150 a dám ti z toho pade. Projdeš se, nadecháš mořskýho vzduchu a poznáš nový lidi. Kurva snadný prachy, co? Tak co? Je to lepší, než se tát zbedna. Fajn, tak padej. Tak jdem teda, no. Jdeme jim. Hele, jdu vybrat peníze na holiče. Na co si tady hraješ? Takovou hru, ve které mi ty zaplatíš a já tě nezmlátím. Nelíbíš se mi, ty ani tvoje hry. Jdi do hajzlu, než ti jednu natáhnu. Tak pojď, kámo. Chtěl jsi zvoto, tak jdem. Říkal jsi něco, kámo? Lehni si. Tady máš ty prachy. Jsem rád, že jsi to rozmyslel. To jo, no. Když dostal přímo do držky, tak... Nazdar, Derek chce zaplatit peníze na holiče. A jo, sakra, já zapomněl. Příště zkus zaplatit včas, jo? Dík. Hej, Derek vzkazuje, že mi máš dát peníze na holiče. Jo, jasně, tady to je. Nestojím o problémy. Příště to nenechávej na poslední chvíli. Wow, no, tak tohle bude trochu... Nazdar, Derek chce zaplatit peníze na holiče. Hele, debile, nemám na to náladu. Tak vypadni, než tě bude bolet celý člověk. Nic takového, Derek chce svý peníze. Derek mi může vylízat teď. Co se mnou kurva udělá? Nechá mě zabít? No, řekl jsi to ty, ne já. Tak si to klidně zkus, kretén. Tak pojď, ty černochu. Ani nestíháš, co? No. Fajn, a ještě někdo? Má ještě někdo nějaký skurvený problém s placením skurvenýho holiče? Asi ne. Asi nikdo nemá problém s placením holiče. Tam ty vezmu... Černocha na jichu, Černocha jsme zvládli teda. Tady jsou prachy, šéfe. Dobrá práce. Tady máš podíl. Díval jsem se, jak ses postaral o Billa. Jseš dobrý. Steve málem dostal přes hubu, když na něho byl brzy. Že jo, Steve? Jo, jasně, Dereku. Něco navíc, že jsi ho tak zvládl. Díky. Ten chlápek dělá skurvený problém. A teď vypadni, kluku. Musím se vrátit k práci. A pozdravuj ode mě mámu. Klidně jí řekni, že máš práci jako můj asistent. To bude dobrý. Tak naschle.
Jo, Vito, málem jsem zapomněl. Volá Joe. Mám se za ním stavit asi do baru, si myslím, nevím. Takže jdem na to. Vemem si auto. Sice nám už bliká nádrž, tak doufám, že tam teda dojedem, snad jo, no. Wow. Tak to byl brutální smyk. A já to vzal blbě. Jedem, tak dobrý. Do prčic. Snad to zvládnem tam dojet, než mi. Prčic teda. Tak, zvládli jsme to. Auto necháme tady. Auto necháme tady. Jo. Dávej maka. Sorry, kámo. Teď bude asi ukázka, jo, bude. Hej, kde jsi sakra byl? Přijel jsem hned, jak zavolal. Co se děje? Pamatuješ na ty frajery, po kterých jsme koukali jako malí? Jo, proč? Setkáme se tady s jedním z nich. Jmenuje se Henry Tomasino. A myslím, že má pro nás něco velkýho. Nekecáš? Je to tak. Končíme s malýma podrazama. Konečně začneme dělat pořádný fušky. Tak už jde. Hlavně neříkej žádný blbosti. Hej, Henry, jak se máš? Ahoj, Joe. To je on? Jo, tohle je Vito, můj starý kámoš. Rád tě poznávám. Lučíš za něj? Absolutně, Henry. Svěřil bych mu svůj život. Fajn, poslouchej. Mám pro tebe kšeft. Za dobrý prachy. Potřebuju lístky na benzín. Mají obrovskou cenu, protože je jich málo. A kde je seženem? V úřadu pro administraci cen. To je federální agentura. Není to trochu riskantní? Co pak? Netroufáš si na to? Ne, v pohodě. Jenom přemýšlím, jak by se to dalo udělat. Ale nebude to tak těžký. V noci jsou lístky zavřené v sejfu, ale klíče tam určitě budou mít schovaný. Máš někoho vevnitř? Jo, sestra jednoho z našich chlapů tam pracuje. Může nám pomoct? Zeptej se jí sám. Jmenuje se Maria Aněla. Tady je adresa a že tě posílá. A co ten safe, co když tam nebudou ty klíče? To je tvůj problém. Kolik za to dostanu? Zaplatím ti $600 za lístky na 10 000 galonů. Fajn, berem. Ne, tohle musí udělat Vito sám.
Pro tebe mám jiný kšefty, Joe. Tak, co ty na to, Vito? Jo, jasně. A nezapomeň si vzít bouchačku. Nikdy nevíš, co se může stát. Lepší ji sebou tahat, než pak litovat, jasný? Počkat, tohle není jako přepadení benzínky. Musí to být čistá práce. Jestli někoho zabiješ, zmenším ti podíl na 1/3. Jasný? Jo, jasně. Není problém. Fajn, až to bude hotové, vrať se sem a vyrovnáme se. Tak se mě... Hodně štěstí, Vito. Tak, jdeme teda pro lístky. Uděláme teda lístky. Fajn, nasle. Auto mám tady, ale... No. Já teda myslím, že bych tam mohl dojet, snad tam dojedem. Tak tam dojedem, no. Dobrý. Se máme jít. Dobrý. Co pak byste rád? Dobrý den, paní. Posílá mě Henry Tomasi. Prý byste mi mohla pomoct jedním problémem v úřadu cenové administrace. Slyšela jsem o tom, co ode mě potřebujete. No, potřebuju se tam v noci dostat. Tak, víte co? Mám sestru v nemocnici. Když mě za ní zavezete, řeknu vám všechno, co budete potřebovat vědět. Je to naproti úřadu přes ulici, takže si ani vůbec nezajedete. Jasně, to není problém. Takže musíme jít svíst teda za sestrou do nemocnice. Ale... Kde mám auto? Já mám auto tady. Ten... Jak uklouzu, to je jedno. Jedem? Kurňa, to jsem zrovna nechtěl. Dáme omezovač. Dej, bábo, naskoč. Dobrý. Fajn, tak pojď. A dejte si pozor za volantem, jo? Už jsem si všimla, jak ta dnešní mládež řídí. Nebojte, babi. Fajn. Takže v noci tam noci zamčený, budete muset jít za den. Zadní dveře jsou v noci otevřené. Já pojedu pomalu. To sklepa většinou je, tak pokud se dostanete dovnitř. Už bych vidět safe, co? Jen jsem si tepla, i v prvním patře. Stejně tak, co ty tam kancelář, má tam klíče od sejfu. Takže ze zadu vlezu dovnitř oknem a potom půjdu nahoru do ředitelovy kanceláře správně. Správně. A dávejte si pozor, v noci jsou tam hlídači. Co to děláš? Sorry, babi, to jsem opravdu nechtěl, ale... Wow. Dobrý. Fajn, tak mě dosaďte tady u nemocnice. Úřad je hned naproti přes ulici, tak díky za slzení. Díky, Marie. Naschle. Tak, dobrý, Marie, zdar, Marie. Svoje auto dáme takhle sem, já ho zaparkuju tady, prostě abych...
Tak, uděláme ty lístky teda. Tady přeskočím tohle, takhle. Šup. Tady bude menší ukázka, dobrý. Tak, já vylezu tady odsaď. Nebo spíš tady tímhle vrchem. Protože to je úplně jedno, vylezem tady tím oknem. Vylezem oknem. Vemem to tady takhle nahoru. Schodech. Wow. Tak tady to moc čistý nevypadá. Kam to vede tady turma? Ani nevím, že jsou tyhle dveře, tak to vyzkoušíme. Co tak? Vůbec ani nevím, čeho jsou. Aha, oni vedou zpátky ven, tak to jo. Tak to nic. Tak cajk. Uvěřím tomu, až to uvidím. A teď se sklidně, ať si můžu dodělat křížovku. Zatraceně. Půjdu na odpustku. Tak táhni. Musíme hlavně potichoučku, si nás týpek nevšimne. Tady je kancelář ředitele. Klíče by tady měly být. A do prdele. A do prdele. Tak to jsem docela posral. Dobrý. Chtěl jsem to udělat jinak, ale bohužel se mi to nepovedlo, protože týpek mě viděl. Ale kašlu na to prostě, já vemu tady. Já tohle dípka takhle odtáhnu. Nebo víš, že tady za ten skurvený poplach. To je jedno. Kancelář ředitele, ta je... Tady je kancelář ředitele. Ne? Zatím tady nikdo není. Jo, tady to je. Tyjo, já už jsem... Fajn, klíč mám. Klíče máme. Dostat safe. Musíme se dostat rychle k sejfu. Safe je... Ne. Jo, tady je ten safe, tyjo. Dobrý. A dobrý.
Hned na poprvé se mi to povedlo odemknout, to je fajn. Tak. Dělej, vem ty lístky, vem ty lístky. Tak. Tady jste. Tady je policejní oddělení Empire Bay. Budova je obklíčená. Vylezte ven s rukama nad hlavou. Pokud se okamžitě nevzdáte, budeme střílet. Wow. Dobrý. Perfektní, takže policajtům jsme zdrhli. To je fajn. Že jsme policajtům zdrhli. Teď si vezmeme auto. Tady nám leží konkam bezdomovec. Já doufám, že to naše auto tam ještě dojede. Dobrý, policajti si mi nevšimli, takže můžeme jet. A je to. A do prčic, vystupuj. S takovou někoho brzo přejedete. Dostanete pokutu. Tak já radši zaplatím pokutu. Fajn, tady mám. A dej se konečně do pucu, kamaráde. No. Tak a já tam k tomu baru potřebuji nějak to kašlu. Oni mě. Dělej. Dobrý, nevšimli si mě. To je fakt paráda. No, jak to dopadlo? Ne, nějak se mi to vymklo z rukou, nedalo se nic dělat. Měli jsme dohodu, pamatuješ? Pokud se střílelo, dostaneš jen 1/3 peněz. Ukáž, co pak to tady máme? A do prdele. Děje se něco? To si kurva vsaď, že se něco děje. Tyhle lístky mají vyplněný datum platnosti a končí zítra. Takže, co to znamená? To znamená, že jsou kurva k ničemu. Ale moment. Pokud je dokážeš rozvést po benzínkách do půlnoci, můžeš je porazítkovat a nechat si proplatit. Radši je zavést na všechny benzínky ve městě. Musí dostat ty lístky do půlnoci, jinak z toho nic nebude. Neprodáš-li je včas, nic nedostaneš. Hele, počkat, takhle jsme se nedohodli. Neříkal jsi nic o datu splatnosti. No, občas to prostě nevíte. Hele, pokud to zvládneš, nezapomenu ti to, věř mi. A teď makej. Čím rychleji je prodáš, tím víc peněz dostaneš. No, takže jo. No, takže já bych to tady stopl pro dnešek tenhle díl. A uvidíme se u dalšího díle Mafie 2. Pokud se vám moje video líbilo, tady like, odběr a zatím čus.